Darren Shan, Krvavé chodby, kapitola 25. Murlogovi nože protěly vzduch, proletěly jím do míst, kde by Debbie bývala měla hrdlo, a pak se zaťaly do měkké látky polštářů a matrace. Do Debbie ale ne. Debbie tam totiž nebyla. Murlok vytřeštil oči na zvíře uvázané k posteli, které mělo nohy a čumák svázané stejně pevně jako já. To je, třásla se mu brada. Nedokázal se přimět, aby to vyslovil. To je koza, dokončil jsem za něj a přísně jsem se usmál. Murlok se pomaličku otočil a na obličeji měl výraz naprostého zmatku. Ale, zatímco drmolil a pokoušel se přijít na to, co se děje, otevřely se dveře jednoho šatníku a ven vylezl pan Hrůzly. Upír vypadal ještě pochmurněji než vampír, protože měl na sobě krvavě rudý plášť, na hlavě nakrátko ostříhané oranžové vlasy a na tváři ohavnou jizvu. Když Murlok pana Hrůzlyho spatřil, strnul. Rudé oči se vypoulily a na chová kůže o nějaký ten odstín zbledla, protože mu z obličeje zmizela krev. Podle filmů, co jsem viděl, jsem očekával dlouhý a vzrušující boj. Myslel jsem si, že ti dva se budou nejdřív častovat urážkami, pak pan Hrůzly vytáhne nůž nebo meč a budou dělat výpady a zase je odrážet a pobíhat přitom po celé místnosti a v prvních fázích se jen tak oťukávat a teprve pak se propracují k vážnějším zraněním. Tak to ale nebylo. Byl to souboj mezi dvěma nočními dravci, rychlými jako blesk, kteří netoužili udělat dojem na obecenstvo, bažící po napětí, ti prostě chtěli zabít. Stačily jim k tomu pouhé 4 kroky a ve dvou rozmazaných a zuřivých vteřinách bylo po všem. První krok udělal pan Hrůzly. Z jeho pravice švihem vyletěl krátký nůž. Ten zasáhl Murloga do horní levé části hrudníku, jen o pár centimetrů výš, než kam mířil. Nad srdce. Vampír couvl a nabral dech k výkřiku. Než to ale stihl, pan Hrůzly skočil. Stačil mu jeden dlouhý skok a už byl u strany postele na dobrém místě, aby mohl s vampírem bojovat tváří v tvář. To byl druhý krok souboje. Třetí udělal Murlok. A byl to jeho jediný. Nervózně máchl rukou a hodil po panu Hrůzlym nůž z levé ruky. Ostří se zalesklo a zbraň vyletěla děsivou rychlostí. Kdyby bývala zasáhla cíl, bylo by po upírovi. Jenže to se nestalo. Nůž prosvištěl dobrých 6 centimetrů nad upírovou hlavou. Murlok vložil do hodu dost síly, jeho levice se vymrštila vpřed, ale tím způsobil trhlinu ve své obraně a pan Hrůzly toho využil. Smrtící ránu zasadil neozbrojenou pravou rukou. Držel ji z dlaní na plocho, takže tvrdé nehty čněly jako pětice ostrých nožů a zabořil ji do Murlogova břicha. A když říkám zabořil, tak myslím zabořil. Murlok zalapal po dechu a mrtvolně znehybněl. Druhý nůž mu vypadl z ruky a on se za ním podíval. Ruka pana Hrůzlyho zmizela ve vampírově břiše až po předloktí. Chvilku ji tam nechal, pak ji rázně vyškubl, až se ven vyhrnula střeva
a s nimi proud tmavorudé krve. Murlok zaskučel a padl na kolena, div přitom nerozmačkal kozu, ale pak se svalil na podlahu, tam se převalil na záda a pokoušel se uzavřít díru v břiše slinami, které si rychle naplival do dlaní. Rána ale byla příliš velká. Hojivé vampíří sliny nebyly k ničemu. Ať se snažil, jak chtěl, nemohl ji uzavřít a zabránit ztrátě své vzácné krve. Byl vyřízený. Pan Hrůzly od umírajícího vampíra odstoupil, vzal si prostěradlo a otřel si z ruky krev. Ve tváři neměl žádný výraz citu. Nezdálo se, že by ho to, co udělal, potěšilo nebo rozesmutnilo. Po několika vteřinách si Murlok uvědomil, že jeho situace je beznadějná. Převrátil se na břicho, zadíval se na mě a začal se ke mně plazit. Bolestí skřípal zuby. Pane Hrůzly, vyrazil jsem roztřeseně. Pan Hrůzly si prohlédl plazícího se vampíra a pak zavrtěl hlavou. Neboj se, ten ti už neublíží. Abychom ale vůbec nic neriskovali, došel ke mně, osvobodil mě z pout a stoupl si mi po bok, aby v případě potřeby mohl znovu zasáhnout. Vampír se plazil dlouho a v bolestech. Skoro mi ho bylo líto, ale stačilo si vzpomenout na svázaného Evru a na to, co se chystal udělat Debí, abych si uvědomil, že jen dostal, co si zasloužil. Několikrát se zastavil a já už jsem si myslel, že umře na půli cesty, ale zřejmě byl pevně odhodlán mít poslední slovo a trápil se dál, i když musel vědět, že urychluje vlastní smrt. U mých nohou se zhroutil na obličej a trhavě dýchal do koberce. Krev se mu hrnula z úst a já věděl, že konec už není daleko. Zvedl roztřesený prst a kývnul jim na mě, ať se k němu skloním. Tázavě jsem se podíval na pana Hrůzlyho. Upír pokrčil rameny. Je teď neškodný. Jak chceš. Rozhodl jsem se poslechnout si, co má umírající vampír na srdci. Sklonil jsem se, nahrnul jsem se k jeho ústům, zbývala mu už jen chvilka. Rudé oči se bezcílně převalovaly v důlcích. Pak s neskutečnou námahou zaostřil pohled na mě a naposledy nasadil úšklebek. Zvedl hlavu tak vysoko, jak dokázal a zašeptal něco, čemu jsem nerozuměl. To jsem neslyšel, oznámil jsem mu. Musíš víc nahlas. A přitiskl jsem ucho blíž k jeho ústům. Murlok si olízl rty, aby se zbavil trochy krve a mohl se nadechnout. Pak s posledním výdechem vyslovil to, co pro něj bylo tak důležité. Chytrý chlapec. No ne, pronesl bublavě, pak se chabě pousmál a padl dopředu. Byl mrtvý.